Tak ráda vás zase vidím po nějaké době. Teď jsem dávala minulý týden spíše videa, kde jste slyšeli asi jenom můj hlas, kdy jsem dabovala, překládala, respektive tlumočila. No tak teďko vám povím zase, co se to všechno seběhlo. Naposled totiž, když jsem se dívala a budeme-li mluvit tedy o současné situaci, tak jsem vám v podstatě říkala, že Brexitu máme v roce 2020, na konci tedy, jak to domluvil Bojo. No asi to tam tak nějak směřuje, co si budeme namlouvat. Nicméně, kromě toho, že vám tedy dneska budu povídat o tomto, co se děje, řeknu vám, že máme novýho speakera, tedy předsedu sněmovny, řeknu vám, že to je pozitivní, a to i když je to laburnista, tedy z Labour Party, která je jako pro to zůstat Evropské unii, ale to je to člověk, který ho nesnáší Jeremy Corbyn, tedy šéf strany. Je to právě ten z toho skřídla, který chce odejít z unie. Dokonce se mu podařilo jedno hlasování, který Remainistům překazit, ještě když tady byl John Bercow asi dva zpátky, který by bylo ještě by zhoršilo Brexit. Bylo to to hlasování, kde se mělo odhlasovat, že i my, evropští občané a i děti od 16 let už si můžou své budoucnosti přece hlasovat v těchto volbách. Takže to třeba on vlastně zmařil. Hrozně jsem se smála, protože novinky, já to jsem pak četla na novinky.cz, tak jsem si říkala, schválně si počtu, co říkají český média. A oni napsali o tom všechno, hezky poctivě přeložili, co si načetli, a pak tam napsali takovou hrozně legrační větu. V médiích se nelze dočíst, neboli média a neříkají, jestli je pro nebo proti Brexitu. Tak jsem se musela smát a řekla jsem si, no jestli čeští novináři skutečně pracují tímto způsobem, zvlášť u člověka, u kterého je opravdu evidentní, jako na který straně barikády stojí, jak vám právě říkám, tak to je. Ale možná proto asi někteří z vás sledujete můj kanál, abyste zjistili víc. Já teda nevím taky o moc víc, ale jsou fakt základní elementární věci, které si myslím, že člověk může vědět. A když už vás někdo chce informovat o něčem, tak by si možná mohl aspoň tam tu větičku nemuseli psát, aspoň tam nemuseli dávat. No, když už byli líní hledat si informace. Ale není to o tom. Takže, co se teďko děje, abych vám řekla. Ale tohle bylo tak divný, že jsem se nad tím musela pozastavit. Takže máme novýho speakera. Ten sice vypadá víceméně dobře, je to člověk, který je už od 90. let ve sněmovně, takže se dá předpokládat, že se tam vrátí a že by tam mohl zůstat. Takže dobrý, to je v celku dobrá zpráva. I když je to levicový politik, tak je pro Brexit, je to dobrá zpráva. Co je špatná zpráva? Špatná zpráva je pro brexitáře. Mám totiž špatné zprávy pro brexitáře a i pro remainisty, abyste věděli. To, co za mnou piští, k tomu se za chvíli vrátím, to jsou prosím vás ohňostroje, které na dnešní den v celku patří, ale už tady trvají 3 týdny a lidi kvůli tomu už dělají docela, už chodí skoro do ulic. Nicméně, vrátím se k tomu, já bych do toho neskákala, ale ono mi to sviští za uchem a je takový nepříjemný. Takže začneme, co je nepříjemného pro brexitáře. Nigel Farage, Brexit Party krásně rozběhla kampaň, šupky dubky, tak oni už jedou, jo, oni víceméně nepolevujou, jsou úžasní, jsou skvělí. Ovšem Nigel Farage řekl, že se stáhne, že nepůjde do voleb, že bude dělat kampaň, bude podporovat všechny ty lídry, ale nepůjde do voleb. Tohle je průšvih, protože prostě vy potřebujete mít toho svého syda i polomrtvýho, aby táhl ty vojska. Blbý. Hodně blbý, může to ztratit strašně moc hlasů. I kdyby změnil názor, tak už jenom tohle krátký zaváhání, průšvih. Tak a teďko špatná, všechno ještě rozeberu, teď ještě na začátek. Krátká zpráva, negativní i pro remainisty, aby jsme si byli všichni OK. Vy, kteří předpokládáte, že laburnisti se spojí po volbách s liberálními demokraty a budou společně hlasovat proti revokaci článku 50, čili aby zůstala Británie v Unii, tak to jste na omylu, jak už jste si možná i všimli z mých reportáží, protože není to tak. Liberální demokrati, laburnisti nejenže u sebe řekli, že s nima nebudou dělat, že jim nevěří, že jsou to zrádci, vysvětlím potom proč. Zároveň se spojí, chtějí se spojit se skotskou stranou, což je Nicola Sturgeon, to je prostě největší skotská strana, dá se v podstatě říct, a třetí největší v Británii podle počtu hlasů. Jsou to v podstatě takový sociální demokraté podle programu, jednoduše řečeno. Ano, je tu jeden drobný problém. Tato strana v případě, že skutečně bude Brexit, tak chce
zůstat Evropské unii a chce se rozloučit s Británií. No, Nicola Sturgeon vlastně teďko jela do Londýna, kde říkala, že v tom případě chce nové volby. Nové referendum o odtržení se Skotska a já se vsadím, že by dopadlo tentokrát tak, že by se Skoti odtrhli. Co je teda ještě špatného? Takže liberální demokrati a laboristi se pravděpodobně po volbách nespojí. Sice se spojí ty se skotskou stranou, ale skotská strana nemá zase parlamentu britským takovou váhu. Těžko říct, jestli by to přehlasovali. Liberální demokrati asi získají opravdu daleko víc hlasů. A co je ještě šílenýho, laboristi je nejen, že se s nima nespojí, oni svoji kampaní, 80% svý kampaně normálně postavili na tom, že tvrdě jedou proti liberálním demokratům. Takže my se nacházíme všichni uprostřed naprostého šílenství a to ještě není všechno. Ještě se vrátím k brexitářům, abyste jako teď brečej remainisti, tak se vrátím k brexitářům. Takže vy brečte taky ještě, protože Nigel Farage tedy několikrát, už asi dvakrát nebo třikrát znova teďko nabídl pakt Borisi Johnsonovi, že by mohli udělat pakt a jít spolu do voleb. A protože on tvrdí, že už nechce jít do politiky, že prostě nechce jít do politiky, že chce jako pomoct té zemi, ale že nechce prostě dělat prime ministra, tak předsedy vlády. Tak ale tento pokaždé odmítá. A Nigel Farage prostě teďko hold v rámci předvolebního boje odtajnil to, že už dvakrát dostal nabídku od konzervativců, že když tu stranu rozpustí Brexit Party a víceméně jim nažene de facto lidi k konzervativcům, tak anebo prostě aspoň rozpustí, aby jim nedělali konkurenci, nebrali jim hlasy, tak mu prostě zajistí peerage, což jsou v podstatě jakový výhody. Jakoby doživotní výhody. Doživotní renta, doživotní, já nevím, třeba post v domě lordů, protože část je volena, část je jak vlastně doživotní za něco, za nějaký úsilí, za nějaký úspěchy. Takže to samozřejmě si asi umíte představit, že teď brexitáři jsou samozřejmě v šoku, že tohle to se děje v jejich scéně. Remainisti jsou v šoku, že dvě strany, se kterými počítali laboristi a liberální demokrati, že se spojí, takže se najednou nespojí a ještě ta jedna strana tvrdě jede do druhý. Liberální demokrati zatím přitom do laboristů ani neutočí. Teda vyjma antisemitismu. To je vlastně pravda, jo. To je taky docela velký, ale to bych řekla, že úplně nedominuje těm volbám teď. Ale je to tam taky v podtextu pořád. No, tak jo, takhle nějak to teďko vypadá. A dneska tady máme teda den 5. listopadu, tak dneska ty ohňostroje jsou ještě jako logický, co se dělají, protože dneska je 5. listopadu, což se dělá, každý rok se dělají ohňostroje na počest chlapíka, který chtěl vyhodit parlament do vzduchu, což se mu nepovedlo. Obávám se, že dneska toho mnoho lidí lituje. Takže dobře, dnešní to, co se děje za mnou, chápu. Ale toto jsou ještě jako slaboty. Tak a teď se ještě vrátím k tomu, proč tady pořád mluvím o těch, nebo zmiňuju ten ohňostroj a ty petardy za mnou, které jsou teďko teda ku podivu docela daleko, ale byly před chvílí blíž, než jsem začala točit. Tak aha, no tak to jsem zakřikla. Už jsou blíž. A to není pořád ještě nic. To jsou petardy, které začaly indickýma svátkama, svátkem, který se jmenuje Diwali. Je to svátek světla, Festival of Lights. A vždycky zhruba koncem října nebo listopadu. Ale to připadlo zrovna na prázdniny, pozimní prázdniny dětí. Takže vlastně pomalu od začátku těch prázdnin, každý večer děcka si to sice nemůžou kupovat, ale oni si to koupili přes rodiče. Takže pořád samý petardy, ohňostroje, ale opravdu neuvěřitelným způsobem. A pak samozřejmě po ty dny, co bylo ještě to, ten svátek jejich kulminoval, tak to byly indické rodiny opravdu. A to třeba jste šli, já jsem třeba šla kolem, to jsem se ale bála i některý dny pak už i vycházet, nebo třeba jít domů, protože to jste vyšli, šli jste kolem indického domku a tam jsou prostě
jako tam byly holčičky a rodiče na ně házeli takový jako rachejtličky, který bouchali. Mně to přijde uchylný házet po dětech tohle. Problém prostě je, že v tom, že normálně prostě ty ohňostroje, tak jako řada lidí je nemá ráda, ale tak řekněte si, no tak ty oficiální hezký se dají třeba přežít, že jo, nějak dobrý. Ale problém je v momentě, když žijete v multikulturní společnosti, kdy ty ohňostroje mají potom pocit skoro všechny kultury, že něco jako oslavujou a tak si je prostě vemou a oslavujou a vůbec a neřeší ani to, že druhý den se jde do práce. Oni jsou schopni odpalovat to v půl druhý v noci. Přitom vlastně právo říká, že vlastně mimo Silvestra de facto, nebo nějakých výjimek takových, což je především vlastně hlavně Silvestr, tak se můžou odpalovat tyhle ty věci jenom do 11 hodin. Takže všichni se doufali do 11 hodin. Indové se na to vypodli, prostě normálně to odpalovali dřív. Důležitý je teda, musím zdůraznit, že to, jako já jsem tohleto nikdy v Londýně nezažila a všichni i z různých částí Londýna mi prostě říkají, ono, jako, že tohleto taky nikdy nezažili v takový míře. Vždycky to bylo distingovaný, naopak třeba Silvestr, většina lidí šla do centra, tam se dělali ohňostroje, nebo se většinou dělají, že je dělají fakt pyrotechnici, neboli prostě experti, ale dneska prostě jsou toho plný obchody. A všichni si to můžou koupit a dokonce jako by si to teď rychle všichni chtěli koupit, než bude Brexit a případně se to zakáže nebo nebude to, nebo já nevím, jako by všem hráblo. Jsou obchody, které nabízejí tichý, takový ty, který aspoň u toho nedělají ten hluk, jo, nebo Sainsbury. Řetězec ten to úplně odmítl prodávat a dostal teda, musím říct, jako velký aplaus od lidí, jako lidi hodně to na ně zabralo. No ale teď včera vlastně to, a lidi vlastně už opravdu po 3 týdny sepisují petice. Víte co, normálně vždycky tak, když se blíží nový rok, tak lidi začnou sepisovat petice, pak je chvíli zase sepisují a je klid. Ale tentokrát už je to tak moc a je to evidentně spojený s určitými etniky, že už to, prostě dřív to byly takový jako ano, můžete, není to zakázaný v podstatě kdykoliv do těch 11, ale bylo jasný, že to nikdo nezneužívá, nenadužívá, jo, bylo to párkrát prostě do roka. Ale tohle je extrém, takže lidi jsou úplně naštvaný. Teď mi každý posílá prostě petici, sousedi si stěžujou. A včera se stalo to, že dokonce umřel nějaký pejsek, štěňátko, protože opravdu po té jedné vybuchlý tý dostal heart attack. Já myslím, že infarkt, malý štěňátko, jo. A začínají se množit ještě tyhle ty věci a lidi si stěžují a mají problémy. A hlavně nejhorší ještě je ten stres, že vlastně každý den máte, v podstatě máte skoro každý den ty petardy. A nejhorší na tom bylo na té diskuzi, že když ty lidi stěžovali, tak jim ty druhý, většinou neevropané, říkali, no, že prostě, že to je přece prostě jako, že mají taky svátky, tak když v Indii se slaví svátky, já to nechápu, když se slaví v Indii svátky, tak zvednou prdele, jedou do Indie slavit svátky. A když je slaví potichu, tak jako, proč ne, vždyť není problém, ale tohle je prostě extrém. Rozumíte, mi tady je spousta různých náboženství, spousta kultur, každý něco slaví. Vždycky to byla krásná doba. A teď je z toho najednou něco takového. A když se teda ta diskuze takhle jako rozostřila, tak oni potom začali argumentovat, říkali, no tak my, když vy zakážete ohňostroje, tak zase zakážou taky Vánoce. A to se jako, no to se na ně teda už jako všichni vrhli. A já jsem začala smát, protože jsem říkala, jako ty pitomče, já se omlouvám, já jako musím říct tohle slovo, protože na to se nedá nic říct, jako prostě ty Vánoce nemůže nikdo zakázat. Vánoce máme v srdcích a to jsou velmi tiché svátky. Oni totiž, jak jsou hloupí většinou, tak oni si pletou Vánoce a Silvestra a tyhle ty věci. Problém je ještě i v tom, že ty lidi, prostě my Evropané máme trošku jinde nastavený měřítka a i tak se jako lišíme, jo. I tak lidi ze severu jsou daleko víc, prostě jsou prostě jiný než lidi z jihu. Jo, lidi z jihu jsou třeba hlučnější než lidi třeba ze severu, jo, nebo prostě ze střední východní západní Evropy a tak dále. Prostě už jenom Francouzi, Angličani se liší a tak dále, jo, nebo podívejme se, my jsme taky trošku jiný než třeba Poláci. Jsme i trošku jiný Češi i Slováci, jsme trošičku vlastně máme jinou. Slováci jsou daleko temperamentnější než my jsme takový trošku jako studený čumáci naproti ním. Co se budeme namlouvat, jo?
No a teď si to všechno spočítejte a teď si vemte tyhle ty různý kultury, jo. A já si prostě myslím, já jsem prostě sem přišla jako migrant a já jsem sem prostě přišla proto, že mně se líbí anglická kultura. Jsou to věci, které mě vadí, jasně, ale tak prostě já jsem ten, kdo sem přišel, tak jako já se musím přizpůsobit a já se chci přizpůsobit. A když se mi to nebude líbit, tak se vždycky můžu vrátit domů, stejně jako jakýkoliv migrant. A ti migranti, kteří tady odpalují rachejtle, to jim taky řekli, že se můžou vrátit do váleční zóny. No to byl oheň na střeše samozřejmě, že? Oni řekli, že říkali ty lidi, tak to už je jako válečná zóna a oni říkali, no to byste to si představte, to oni říkali, tak když se vám to líbí, tak se tam vraťte, že jo. Že teď se jako, zrovna startovala nebo byly válečný konflikt v Jemenu, když to začínalo, tyhle ty rachejtle takhle, tak se jim psalo, no tak jako jestli chcete rachejtle, tak si běžte do Jemenu, prostě. Jako ono to je velmi politicky nekorektní tohle to říct, ale prostě už jako nevíte, jak jinak argumentovat, když oni vám potom řeknou, no tak zakážeme vám Vánoce. No tak to určitě. Tyhle ty lidi, kteří prostě tyhle svátky neslaví, tak je dost těžko. Jako žádný svátek nemůžete zakázat. Můžete zakázat jeho veřejný projev, ale nemůžete zakázat nikdy, co lidi dělají doma. A Vánoce jsou, oni prostě spousta těch lidí, kteří sem přijíždí mimo Evropy, tak tu naši chybu, kterou jsme my udělali při Vánocích, což je vlastně, že jsme z toho udělali komerční svátky, tak oni se domnívají, že to tak jako bylo vždycky a že to tak jako je. A my vlastně, a oni se domnívají prostě, že ty Vánoce jsou o tom, že jsou slevy, anebo naopak, že je všechno drahý a všude jsou jako v obchody, že je ozdoba a že jsou prostě Vánoce. Vánoce jsou podle nich prostě nakupovací svátky. Oni to většinou moc nepochopí, že ve skutečnosti Vánoce vůbec nejsou o dárcích, ani původně nějak extra nebyly. Že je to o tom, že se rodina sedne pohromadě prostě a hotovo. Přitom ty jejich svátky, takový ty rodinný, tak oni se taky scházejí rodiny pohromadě. Ale to jsou prostě věci, které jim nevysvětlíte a oni vidí jenom ty vnější projevy. Jo? Je to jako vietnamská komunita, která žije v Čechách. Tak ty děti, které třeba i vyrostly už, nebo se i narodily, ty vietnamský v Čechách, tak oni strašně moc rozumí nám, jako naší kultuře všechno. Ale vlastně nikdy nepochopí určitý věci. Prostě si myslí, že Vánoce je o stromečku, nebo poslouchají tu legendu, nebo něco. Ale ve skutečnosti vlastně tím, jak prostě je to neučila ta jejich babička česká, nebo případně sudecká, nebo jakákoliv. A nemají prostě ty historky a neví, že dřív byly i jesličky takový. A to, co my máme, prostě chybí jim ten background takovej. Jakoby doopravdy skutečně nerozumí ty společnosti. Proto i často bývají vlastně daleko kosmopolitnější a mají tu tendenci. A stejně tak je to tady v Británii. Proto vlastně tím pádem starousedlíci na ostrovech, takhle to budu říkat, mají samozřejmě, pak jsou to z velký řady, jsou to ty lidi, kteří podporují Brexit, i třeba jenom potichu, i když ho nevolí. Protože prostě tohle to jsou takové drobnosti, které vadí. Že jako opravdu já si nepamatuju. Já jsem vždycky oceňovala, jak je Británie civilizovaná i třeba právě v tom slavení Silvestra. A že opravdu jsou to většinou spíš hlavně ty oficiální ohňostroje, nebo třeba některé kluby různý dělají ohňostroje. Ale málo kdy si to jako prostě dělali, jako myslím teď třeba o Silvestru, jako soukromí lidi nebo takový ty petardy, co v Čechách se hážou na ulicích a tak děti třeba na Mikuláše a tak, tak to třeba tady právě nikdy nebylo a to mi přišlo hrozně fajn. A teď jakoby najednou se s tím roztrh pytel a je to a jakoby najednou šílený extra formě. Těžko prostě, nevím, těžko to vysvětlit asi. No nic, vrátím se k Brexitu, já mám tady mikrofon, to je totiž fígl, víte, jak jste mi psali, že hodně šermu rukama, tak já teďko držím v ruce mikrofon, nebo držím, tak mám trošičku opřený, já sedím, že jo. Ale tím, že jednou rukou přidržu mikrofon, tak nemůžu moc hejbat rukou, takže tím pádem jsem omezila takový to svoje, takže se můžete v klidu dívat a snad vám to tolik nevadí. Tak, tohle to je jedno téma, který paradoxně teď opravdu hýbe všim možným tady. Možná by to bylo asi
ne tak extrémní, kdyby se tady neděly ještě ty další věci, ale jako představte si, a teď si použiju konečně i ručičku, představte si dokonce, že když jsem, já jsem třeba šla jako k sousedce, k sousedům a říkala jsem sousedce, což je muslimka, a říkala jsem jim, co to je, to jsou, jako já jsem už jako slyšela, že to jsou ty, že to jsou, že teď je ten termín Diwali svátku, a já jsem mi říkala, co to je, jako je to, ona říkala, ne, to jsou, to my nejsme, to oni jsou, a jako ty muslimové se od toho distancovali, bylo to hodně i na ně, takže umíte si asi představit, jako co to je. Jako opravdu musím to říct takhle cynicky. Mě to třeba vadí už jenom proto, že já teda o bezpečnosti mám připravené ještě zvlášť, jo, povídání, ale mě prostě vadí, že pomalu prostě můžete si koupit v jakýmkoliv obchodě petardy v období od října do ledna, od října do prosince. Ale jako pomalu vám za chvíli nám zakážou, aby jsme měli delší nože doma, kuchyňský, jenom protože prostě jsou gengy, které je používají, teroristi podobní individua. A já jsem si třeba kolikrát připadám vlastně strašně jako nechráněně, protože nemůžete vlastně jako žena nosit ani takový ten plynový sprej nebo ten, teď jsem zapomněla, jak se to jmenuje, takový ten elektrický paralyzér nebo cokoliv. Nemůžete to tady prostě nosit, protože prostě tyhle věci jsou zakázané, jo. Tak ono je to teda nenustanou si jedno, protože stejně většinou to máte někde zahrabaný dole v kabelce, protože to většinou nepoužíváte každý den, takže ono stejně v těch prvních vteřinách útoku se většina stejně obětí skoruje, že by to stejně ani nestihla vytáhnout, jo? Nebo pokud to může v nějaký zemí, tak to většinou nestihne použít ani, ale pokud je překvapená ta oběť a nečeká to opravdu. Ale stejně člověk vlastně se tady nemůže vůbec ničím chránit, ale zároveň se tady prodávají takovéhle věci a zneužívají to lidi, kteří opravdu, když jdete po ulici, já vám to řeknu takhle, když jdete po ulici, tak ty tři týdny, s výjimkou, když se opravdu slavili ty tři dny, které největší jsou u těch svátků Diwali, kdy to opravdu používají ty rodiny s dětskama, tak teď víceméně těch pár dalších týdnů to už používají jenom, to jdete a to jsou prostě většinou často i teenageři a nevím, jak to mám říct, ale jako i dneska, když jsem šla ještě teďko po ulici, tak prostě dneska by se měl slavit, dneska je to svátek opravdu čistě britský. A já nevím, jak to mám říct, mám i sousedy Brity, jako myslím tím domorodce, abych tak řekla ostrovní, a s kořeny anglickými, řekněme. A ty, co pouští rachejtle, s prominutím prostě jako mají úplně jinou barvu pleti, než byste od domorodců zdejších očekávali. Takhle to řeknu. A to jsou fakt ty věci, které se vám potom prostě řadí. A i když nejste třeba rasista, nebo já jsem se nikdy za rasistku nepovažovala, tak už prostě začínáte toho mít plný zuby. A v momentě, kdy už ty věci potom třeba to, co dělají Indové hinduistický, začnou vadit už i muslimům, a pak se to takhle začne, pak zase to, co dělají tyhle, začne vidět, tak jako potom už máte jenom krok k občanské válce, kterou už teďko v tuhle chvíli víceméně vedou brexitáři a remainisti. Není to jako úplně, člověk se v tom začíná cítit trošku divně, takhle to řeknu. Ono jako normálně během dne pořád všechno vypadá OK, ale začíná to prostě být takový zvláštní, takhle to řeknu. Mě to tak jako docela trápí, protože to hodně prostě změnilo i atmosféru poslední dny, tak jsem to musela říct a taky už jsme se dlouho neviděli. A teď teda ještě vám dořeknu, co se týče, já jsem vám to říkala jako schválně proto, aby pak, když třeba uslyšíte, že se tady zakázali rachejtle nebo ohňostroje, tak abyste si neříkali, že jsou Britové nějaký cvaci, proč to zakázali, tak prostě se vám fakt snažím vysvětlit, že to začíná prostě mít úplně jiný konotace, kořeny a tak. A co se teda teďko děje, tak abyste věděli, ještě jenom teda shrnu, nebo dovysvětlím na té politické scéně. Takže obecně v podstatě, co se týče politických stran, tak pro
Další volby máme největší levicové strany, což je Labour Party, což jsou v podstatě komunisti, respektive je to spíš taková tradičnější levicová strana, kterou teď vede Jeremy Corbyn, což je ale rozhodně komunista, skoro dá se říct až neomarxista. Já budu pojmem neomarxista trošku šetřit, protože já bych řekla dokonce, že neomarxismus je ještě možná rozptýlený potom i jinde, nejenom v Labour Party, a ta Labour Party daleko víc ještě má ten základ tom komunismu než tom neomarxismu. Já jsem se rozhodla, že začnu rozlišovat tyhle dva pojmy, protože jsem dospěla k názoru, že v tom začíná být opravdu rozdíl. Já totiž jak na české scéně, tak i tady na té britské začínám vidět neomarxisty tam, kde bych je nečekala, i třeba nebo lidi s neomarxistickými projevy. A dokonce mám pocit, že často, a to musím říct, že vidím hlavně v Čechách, a to má podle mě ale jiný kořeny, já si to pokusím vysvětlit. Tak lidi, kteří mají neomarxistické tendence, tak je často zakrývají tím, že o sobě říkají, že jsou liberálové. Často jsou to lidé, kteří mají pocit, že jsou pravicového myšlení a nesnesli by to říct, že vlastně ve skutečnosti mají to myšlení levicové. Takže se snaží říkat, že jsou pravicoví liberálové. Ale já to vidím trošku jinak odtud. Ale věnuju tomu jedno extra video, protože mi to přijde docela zajímavý. A tyto lidé jsou rozvrstveni po určitým spektru i pravicových stran českých. Většinou je to takzvaný demoblok, ale nechci to takhle zjednodušit. Já se vám to pokusím vysvětlit, jak jsem k tomu došla. Možná, že mě prostě budete hanit za to, ale skutečně jsem došla k tomuhle názoru. A mě to vlastně není příjemný, protože já jsem zjistila, tady totiž v Británii, když je někdo neomarxista, tak se k tomu hrdě hlásí a je na to dokonce i pyšný. A já jsem zjistila, že já daleko víc mám respekt prostě třeba k takovým laboristovi, který prostě jde a jako drží ten praporek té revoluce. A já mu sice pak půl hodiny se snažím vysvětlit, že se fakt myslím, že komunismus a internacionála, že jim to nebude fungovat, že to bude další tragédie. Ale je to člověk, který se nestydí za ten svůj projev a za to, jaký skutečně je. Ale u mnoha právě jejich českých kolegů toto vidím, až na pár teda výjimek, kteří se k tomu hlásí, k tomu, že jsou levicoví i v podstatě skoro neomarxisti. Je pár takových a to jsou jako, to oceňuju, ale není jich moc. Takže to je ale jiná věc, tu bych probrala zvlášť ve videu, protože bych vám ráda uvedla i příklady, abych nemluvila jen tak do větru. Takže máme tady, vrátím se k volbám, máme tady Labour Party a potom liberální demokraty. To má být to levé spektrum. A plus potom vlastně ještě Scottish National Party, teda SNP, o čem hovoří ten pán vlastně v videu předtím, než je tohleto, tak to jsou ti, se kterými chtějí laboristi udělat ten pakt. To jsou vlastně Skoti, skotská strana, prezentovaný Nicolou Sturgeon, kterou určitě znáte, už je tam dlouho, a která se docela těší velký přízni ve Skotsku. No a pak máme pravici, no to máme Brexit Party a konzervativní stranu. Pak tam máme samozřejmě například ještě UKIP, ale ta víceméně už dnes není, protože většina prostě Brexit Party totálně vysála. Já nevím, občas mi třeba píšete, koho volit, jestli bych vám to mohla nějak osvětlit, ale to si myslím, že by bylo možná asi lepší udělat zvlášť ve videu. Já vám teďko shrnu spíš, co se děje a jaký mají ty strany program. Zajímavý bylo, že jak jsem vám psala, že ještě než se ve sněmovně rozhodlo, že budou volby, tak asi ve 12 oni o tom hlasovali někdy večer ten den. A ještě někdy, to byl minulý týden, a kolem 12. hodiny poledne vydal Jeremy Corbyn tweet, kde napsal, že teď už je toho dost a jde se do voleb. A laboristi to okamžitě začali sdílet a okamžitě začali, oni začali kampaň ještě než byly volby vyhlášeny. A pak opravdu se to teda zvolilo, protože ono to bylo na Labour Party, bylo jasný, že když oni budou hlasovat pro, takže to tak bude. A oni začali velmi agresivní kampaň a oni, víte, proč jim jde o všechno? O laboristům jde o všechno. Oni ví, že ztratili teďko v průzkumech a posledních volbách hrozně, myslím posledních do Evropského parlamentu a tak, že ztratili strašně hlasů. Je to tím, že jsou rozdělený, že část té strany
mimochodem i Corbyn chtěl odejít z Evropské unie. Takže část té strany chce zůstat v Evropské unii, část chce odejít. Jo, a takže ta strana je prostě rozdělená. Hraje se o strašně moc, hlavně proto, že teď, jak měli sjezdy stranický, tak Jeremy Corbyn řekl, že když nevyhraje jejich strana volby, což ale z velké pravděpodobnosti nemůže vyhrát, nebo aspoň zatím, platilo to do té doby, než Nigel Farage řekl, že nepůjde lídr, tak oni se porafali s konzervativní stranou a s Borisem, tak je možný v podstatě úplně všechno. Každopádně Jeremy Corbyn tedy řekl, že pokud nevyhrajou volby, tak on prostě skončí, že rezignuje na post strany. Jenomže on je ten, kdo drží to až komunistický, skoro až neomarxistický jádro té strany. Ta strana jinak je v podstatě taková spíš jako dělnická a taková spíš komunistická, ale v takovým tom spíš jako blairovským stylu, spíš prostě, což není zrovna dobrý dneska, to není pozitivní říkat jméno Tonyho Blaira. Není to prostě to, za čím stojí velká část těch neomarxistů a komunistů v té straně. Oni ví, že spolu s ním by odešla vlastně celá ta jejich idea. Takhle silného lídra by tam nenašli. Ono není teda silný, jako ve smyslu, že by byl silný lídr, ale on je velmi charismatický. Navíc on vlastně do té strany přilákal, dá se říct, velkou část lidí z Jižní Ameriky, který právě taky chtějí, oni chtějí vlastně udělat takovou internacionálu poté. Oni předpokládají, že kdyby vyhráli volby tady v Británii, tak by potom šířili jako internacionálou do celého světa, do Ameriky, do Jižní Ameriky, do Afriky, by chtěli šířit komunismus. Je to samozřejmě jedna z těch spojek, je i žena, manželka Jeremyho Corbyna, která je právě z Jižní Afriky. A je tam opravdu velká skupina těchhletěch lidí. A plus pak samozřejmě mají hodně muslimů, což je důvod právě, protože je tam takový velký antisemitismus v téhle straně. Takže tahle strana je hodně taková, tahle ta část té strany je hodně taková jako až komunistická, internacionální. Ta druhá část, umírněná, kterou reprezentuje právě například ten člověk, který se stal teďko, vystřídal Johna Bekova ve funkci, a je to speaker sněmovny, to je ten, co vlastně překazil ten plán Johnu Bekovovi, aby mohli volit evropští občané, tady žijící, tedy já také, a zároveň děti, ten je právě pro Brexit, že jo, takže a ten je právě z toho umírněnějšího křídla, takže jako který podle mě má ale daleko větší budoucnost než tohleto druhý agresivnější. No a co má tahleta strana za jaksi, co má za plán, co má její manifesto, její program, tak to oni opravdu vyhodili hned a je to. Teď jako opravdu to, co vám říkám, já si nedělám legraci, můžete to najít, stáhněte si manifesto té strany. Takže ta strana postavila kampaň na tom, že půjde po milionářích, chce zvýšit několikanásobně daň pro milionáře a pro bohaté, což zní docela dobře, až na to, že v Irsku, tady kousíček v republice, máme velký daňový ráj, jeden z evropských nejlepších, takže ty milionáři se pak můžou přesunout tam, a z čeho potom bude financovat Jeremy Corbyn na další věci a celou zemi, to nevím, protože ty daně přináší ty milionáři a ty lidi, který, tedy ty, konkrétně ty biznismeni a samozřejmě, kteří vytváří něco dalšího, no tak on je chce asi poslat pryč, no to je hodně hezky. Znárodnění společností, velký společnosti chce znárodnit. Dále chce zvýšit dvojnásobně minimální mzdu ze 7 liber a něco, asi 7,60 na 14 liber. Jo, a potom chce ještě například pouze čtyřdenní pracovní týden. Ty tři další dny by lidi nedělali nic a brali dávky asi. Ne, vlastně ono tím, že by se zvýšila ta minimální mzda na těch 14 liber za hodinu, tak vlastně tím pádem ten jeden den by nebyl. Akorát nevím, jako to by jsme asi nejedli, nebo nevím.
Takže to jsou takový ty jedny z hlavních bodů. A další je samozřejmě jít po všech. Jo. Takže tradičně prostě oni nesnáší konzervativce, takže jedou proti konzervativcům, všechny jejich hříchy připomínají, vytahujou. Do Brexit Party se vobuli snad jenom jednou nebo dvakrát, ty se vysmívají, že nemají že ta nemá program, což je pravda, Brexit Party, a to je velký problém, nemá program, kromě vystoupení z Evropské unie. No a pak samozřejmě to hlavní je jít proti liberálním demokratům. Oni vzali předsedkyni jejich Jo Swin, normálně spočítali, kolikrát volila s konzervativcema, což je pravda. A neustále připomínají, což je pravda, že liberální demokrati se spojili v minulosti, udělali vlastně opoziční smlouvu s Davidem Cameronem a hlasovali s nima, a že to neskončilo, ale že vlastně pořád hlasují s nima. Takže oni proti ním vystartovali neuvěřitelně, takže žádný spojenectví po volbách s nima nečekejte. A to je nejagresivnější kampaň, která v tuhle chvíli jede. Liberální demokrati, konzervativci mají unilou kampaň, aspoň ještě v téhle fázi, buď se ještě nespamatovali, nebo doufají, že budou stavět nevím na čem, ale Brexit Party tak ta má jasný, ta má prostě chceme odejít z Evropské unie, pak samozřejmě je na straně vojáků. Pozor, pozor, ale to byla vždy teďka jejich devíza, protože Jeremy Corbyn byl velmi špatně na tom s vojákama, ty naopak si dělali terče, to byla taková kauza, oni prostě zjistilo se, že vojáci střílí na terč a dávají si tam jako Jeremyho Corbyna obrázek, protože on je proti ním, je proti misím a nenávidí armádu, dokonce odmítl v tyto dny si, kdy každý jako celkem naturalizovaný, uvědomělý človíček si veme červený popis, teda na znamení úcty k válečným obětem, vlastně válečným veteránům, tak i když je pravda, že jsou lidi, kteří si berou třeba bílý, jakože chtějí jako pís a tak, nebo myslím, že fialoví, to jsou lidi, kteří zase připomínají si zvířata, kteří umřeli ve službě, psi služební a podobně a koně, což je taky hezký. A každopádně prostě nejlepší je mít tohle. To je tak podle mě to tak jako pro všechny. Ale to je jedno, prostě je to takový úzus, ať už s tím souhlasíte nebo ne, já proti tomu nic nemám, já naopak jako váleční veterány taky ctím. Ale vždycky s nima byla za dobro buď konzervativci nebo brexitáři. A teď vlastně teda, že Jeremy Corbyn byl proti ním, ale tenhle ten novej, ten speaker sněmovny, Lindsey Hawley, tak ten naopak právě, ten má velkou podporu, ten podporuje veterány. Takže ten naopak, tenhle člověk by mohl vyfouknout Brexit Party taky jako pár voličů. Takže nevím, i když jako těžko říct, jo, ale vypadá to opravdu, že labornisti, ještě do předčerejška bych vám řekla, že brexitáři jsou rozhodně na koni, ale veškerá ta jejich mravenčí práce, chození od domu k domu, přesvědčování lidí a takový, opravdu je teď strašně oslabený tím, že Nigel Farage prostě řekl, jednak tím, že se ukázal ten plot, jako jak je to mezi nima, mezi konzervativcema a Nigelem Faragem, a prostě to je to oslabení. Vlastně mi to strašně připomíná, jestli si vzpomínáte realisti. Mě hrozně oslovili, já jsem je chtěla volit. Já jsem říkala, ten pan Robejšek, on to, co říká, tak to já v podstatě jako velmi skoro všechno můžu podepsat, nebo velkou část těch věcí podepisu, to, co říká, to zní rozumně. Měli tam i samozřejmě další docela zajímaví lidi. Ale on řekl pak jednu věc, jo. On řekl, že on bude mentor, že on nebude předseda, že on chce té straně jenom radit. A já jsem tam pak najednou neviděla žádnou takovou tu hodně silnou sjednocující osobnost. Spíš jsem tam viděla jako pár takových zajímavých osobností, ale prostě potřebujete toho lídra. A to byla podle mě ta zásadní věc, kde prostě skončili už na začátku, v podstatě. A pak samozřejmě nezvolili dobře tu kampaň, prostě takový to něco, mámo, táto, vem si zbraní, když jsem viděla ty plakáty, to byla hloupost prostě, protože to působilo to strašně agresivně a jako Češi nejsou moc agresivní, se sice naštvou, ale nepřijde mi, že jsou takhle agresivní. Prostě ta kampaň vlastně nenabízela nic, jenom spíš jako zbraně, pár nějakých sice rozumných věcí tam byly, byla bych si jistá, že ty lidi povedou zemi, kde by se dostali do vedení dobře, ale vlastně prostě jsem v tom měla, neměli hlavně toho lídra. To bych řekla, že možná asi všechno ostatní bych je možná odpustila, ale toho lídra a to bude, toho nemůžete odpustit. A to si myslím, že bude podobný problém i s Brexit Party. Takže já vůbec nevím v tuhle chvíli. Nevím, co se týče Borise Johnsona,
Já mu pořád fandím. Já si myslím, že bych byla moc ráda, aby byl zase prime minister, já stojím za ním. Myslím si, že tu dohodu, kterou dojednal, že udělal maximum. A i když možná to vypadá, že to byl debakl, tak podle mě nebyl, protože všichni říkali, že se mu nepodaří dojednat dohoda, podařila se mu dojednat dohoda. Bylo to docela dobrý a výrazný vidět, že i Evropská unie už udělala vstřícný krok a opravdu se pokusila udělat nějakou jakž takž dohodu, i když s transitním obdobím, kdyby se ještě něco dojednávalo. Chápu. Ale už jsem si říkala, tak teď už je to aspoň nějaká snaha najít se na půl cesty. Dokonce i ze strany Unie. Jo, teď už víceméně se Unii nedá za stolik vyčítat. Aspoň ta snaha tam je, i když čertíci tam pořád jsou. Ale jako na druhou stranu já jsem pochopila potom jedno, protože když se podíváte na rozpočtový období Evropské unie, tak zatímco dříve za komunismu komunisti plánovali na 5 letky, tak soudruzi z Bruselu plánují 7 letky. 7 letý období. Teď vlastně jsme v období, které začalo v roce 2014 a je do roku 2020. Předtím bylo od roku 2007 do 2017. Vždycky se podle toho udělají operační programy. Většinou jsou podobný, nebo se třeba jinak nazvou, nebo se nějak spojí podle toho, jak to fungovalo minulým období. To období funguje tak, že víte, že zhruba kolik, jaký budget, jaký rozpočet budete mít, kolik budete mít příjmu od jednotlivých zemí a kolik zemí, prostě kolik teda peněz můžete vydat. No a vzhledem k tomu, že Británie je na straně těch, kteří přisypávají velkou část jaksi penízku do tohohle měšce, tak prostě oni by víceméně, to období skončí 31.12.2020. Příští rok na konci. A kdyby vypadly ty peníze, které posílají vlastně každý týden Britové do Bruselu, do tohohle košíčku, tak bychom na tom vlastně velmi byli bytí my, Češi a další země. Takový ty, co jenom natahují pacičku, nic nedávají, což je bohužel trapný a já se za to vždycky strašně stydím a vždycky musím říct, no jo, my jsme prostě vyžírkové, já to vím, no. A to ještě ani vůbec netušíte, co my tam děláme s těma penězma. To kdybyste věděli, to byste teprve koukali, jako. Já jsem děvče z regionu Srop Severozápad, já vám vysvětlím, jako já vám popíšu věci. Já myslím, že který jsme tam postavili, kolik se za to mohlo utratit, kolik se za to utratilo a kolik skončilo kde jakých kapsách. Takže a který projekty se vůbec nemuseli udělat a udělali se jenom proto, že na to byly dotace, tak se jako udělali. Vždycky říkala, my máme lavičky za 20 tisíc v Chebu, to vy nemáte. To bylo ještě teda jako jiný ten, ale jako ano, prosím vás, já vím, Cheb, to je zase jiná kauza, než to, co jsem říkala, jako Cheb, my tam máme šikuly, my tam máme opravdu lavičky za 20 tisíc, jo, fakt, jo, opravdu, nebudete tomu věřit, musíte, do Chebu se musíte přijít, já vám možná udělám nějakou takovou trasu, to je město, začnete u kulturního domu, protože ono to je vlastně kousek od těch laviček za 200 tisíc a pojedete a jako Cheb má netušený možnosti, to vám ukážu, jak můžete profrcat peníze, to, i když já vím, že i z vašich měst prostě byste mi dali dobrý příklady. No, takže já samozřejmě vždycky musím říct, jak to je těm lidem, ale snažím se nebýt krutá, protože jako vím, že to jde z jejich kapes a už tak jsou naštvaný. Ale je to pravda, jo? Když potom se bavím s Němcem a Němec vám prostě řekne, jako no, tak nejdřív jsme museli dodotovat, jako v západním Německu, nejdřív jsme museli dodotovat východní Němce, když jsme jakž tak dodotovali, tak se v roce 2004 jste přistoupili vy, tak dotujeme vás. No a od roku zhruba 2014-16, podle toho, jak se to bere, tak dotujeme prostě naše návštěvníky z Asie a Afriky. Takhle to řeknu. No tak jako co na to říct? Jako, na to prostě jako a Němci, kteří jsou docela pracanti, zvlášť jako Němci ze západního Německa, no tak jako divíte se, že už toho mají dost. A ještě se prostě, pak se všichni diví, že se v Německu je rozvoj nějakých určitých, to je to, co mě naštvalo, to bylo teďko v Drážďanech, myslím, nebo kde vyhlásili nouzový stav, že se tam rozmáhá nacismus, rasismus, nebo co? Protože tam stoupla kriminalita přes 50% poté, co tam mají nové migranty, tak a ty lidi se bojí, tak vyšli do ulic, aby se s tím něco dělalo, prostě jenom protestují, nic nedělají nikomu a už jsou označovaný jako za nacisty. No, to je moc hezký. Takhle, jako když půjdeme chvíli dál, tak ten nacismus jako se opravdu tam začne dít.
To mně přijde, jako, a zvlášť mi to přijde hnusný vůči Němcům, protože oni samozřejmě ten nacismus na triku mají, to jako mezi námi děvčaty a chlapci, to jim už nikdy nikdo neodpáře, ale myslím, že to na ně takhle zle vytahovat v momentě, kdy víceméně brání jako svoje domovy, svoje ženy, tak já nevím, já jezdím často do Německa nebo i přes Německo a já nevím, to jsou takové zvláštní věci, které se prostě předtím tam nikdy nestávaly. Jako vždycky tam byly třeba Turkové, ale to bylo úplně jako jiný, jako typy lidí. Tam třeba si jdu koupit si lístek v metru a několikrát já se vždycky bojím v tom metru koupit lístek, takže já jdu a najdu z ničeho nic. U mě nějaká taková babuše zahalená v šátku, co já vím, co má pod tím šátkem a chce a žebrá, jo. A já jí vždycky řeknu, že jako já jí vždycky řeknu, že snad má jako já se vždycky těch lidí zeptám, jestli mám na ní zavolat, jestli chce pomoct, jestli mám zavolat sociálku, protože moc dobře vím, že berou dost peněz, jako. Takže a nebo se třeba mi stalo, že jsem čekala na metro, to bylo v Norimberku, a čekala jsem na metro a tam prostě bylo vidět, že to není Němec, jako, a nemyslím teď, že by musel být čistě Ariec, ale jako opravdu nebyl, jo. Bylo vidět, že je opravdu z jiného světa. Měl opravdu jinou barvu pleti, než míváme my ve střední a západní Evropě. On tam stál, ale úplně, jako kdyby snad poprvé jel metrem, úplně takhle na kraj si stoupl a normálně, a pak těsně než jelo metr, ne, jestli tam chtěl skočit, nebo jestli tam něco chtěl dělat, nebo jestli chtěl něco, ale vypadal strašně divně a ty lidi byli najednou strašně nervózní a pak tam pro něj nějaký zřízenci rychle chňapli, pak ho otáhli, než přijelo metro a ty lidi byli strašně vyděšený a bylo to takový divný. A to jsem nikdy v Německu, já děvčica z pohraničí, nezažila. A prostě nevím, teď přijde mi, že jsou teď, že je takový divný období a právě i s tím Brexitem, s tímhletím vším, je to takový divný, no, nevím. Já dneska asi možná mluvím trochu nesouvisle a to jsem si říkala, že vám to hezky pěkně všechno objasním, ale možná je to tím, že jsem už dlouho nemluvila takhle, jako, tak snad mi to odpustíte, ale nějak je fakt taková zvláštní doba, musím říct, že jsem ze všeho hrozně zmatená. Nějak mi to jako šrumuje v hlavě, ale slibuju, že další videa už budou kratší zase a budou, a i když takhle budu mluvit, tak budou mluvit fakt jako k jedné věci, ale teď je to takový komplexnější zamyšlení, protože mám pocit, jako by najednou souviselo všechno se vším, ten Brexit, tyhle ty etnické problémy, nová tvář Evropy, bych řekla. A je to, nevím, nějak mě to děsí, no. No nic, budu končit, takže vlastně nevím, no. Nevím, co vlastně od toho všeho mám čekat. Já vám ještě nějak potom třeba, jestli chcete teda, jak mi píšete, tak zkusím nějak stručně shrnout ty strany, které jsou teda, pokud jste v Británii, tak asi určitě se budete rozhodovat mezi liberálníma demokratama, laboristama, Brexit Party, konzervativcema a zelenýma asi možná taky, že budete chtít volit zelený. Teď mě nenapadá, pokud jste ve Skotsku, ale jako tak, vám, tak samozřejmě skotská strana, ale SNP, ale jinak asi tady jako v Británii, ve Walesu a tak ne. Zkusím vám to nějak shrnout, co ty strany, protože si myslím, že si to zaslouží zvláštní post. Jinak se podívejte opravdu zpětně, já jsem natočila víceméně se všema lidma napříč stranama, jaký mají názory, myslím, že to jde z nich poznat, tak to bych řekla, že to si od nich vemte asi, jo. A já vlastně v tuhle chvíli, kdybych měla volit podle programu, tak já nevím. Já vím určitě, že bych nevolila laboristy. Brexit Party ale opravdu vlastně nemá program. To je problém, že ty lidi teď volí vládu na 5 let, na dalších 5 let. I když to je otázka, protože v tomto minulý, to, jako od doby, kdy rezignoval David Cameron, tak jsou pořád nějaké předčasné volby. Už jsme jak v Izraeli. No s těma raketama vzadu jsme skoro opravdu jako v Izraeli. Ne, nebydlím kousek od pásma Gazy, fakt Londýnu. Když mě to hrozně znervózňuje. Nevím, volíte si prostě na dalších 5 let vládu a nemělo by to být jenom otázka Brexitu. A
pokud vlastně budete volit liberální demokraty, tak ty vám v podstatě, ono není důvod, proč, není jen tak ten důvod, proč mají tak malinko křesel a proč se nevyšplhali ani přes desítku, protože oni opravdu, oni mají takový program, že oni třeba labornistům u vozovkách, což oni se rozčilo, ukradli ten nápad se zvýšením mzdy, a labornisti chtějí těch 14 liber za hodinu a ty chtějí 10 liber za hodinu, jo, třeba. A já mám program liberální demokratu, já vlastně vám ani nedokážu říct co, protože vždycky mám pocit, že oni něco si vemou od labornistů a pak to jako ještě dovokořeněj, aby vypadaly jako želivičácky, a pak to dovokořeněj od konzervativců. A je to takový, prostě, já si myslím, že ta strana je opravdu spíš pro vysokoškolský pedagogy, často jsou to většinou právě pro velkou část rezidentů z Evropské unie, který tady jsou, můžou už třeba volit, nebo nových občanů z Evropské unie. Myslím si, že možná pro studenty, ale ty spíš většinou uchvacuje Labour Party, protože jim slibuje, že bude bojovat za to, aby nebylo školný. No a liberální demokrati, nevím, podle mě mají jediný v tuhle chvíli mají jediný plus velký, že jsou 100% pro to zůstat v Unii. A myslím si, že i když by neudělali s labornistama a skotama nějaký pakt, tak si stejně myslím, že by v otázkách kolem tohohle víceméně volili, kolem Brexitu by volili společně, to si stejně myslím víceméně. Aspoň co se týče odchodu a zvlášť bez dohody a novýho referenda, to si stejně myslím, že by nakonec jako volili. A konzervativci, no tak ty tradičně, ale k těm se možná ještě vyjádřím, protože oni sice mají docela jako zajímavé věci vyhodili, ale přijde mi, že tam žádné nějaké velké novinky nejsou a trošku a tak je trochu problém tady pro Brity i ty, kteří jsou za konzervativcema, že za hodně věcma je vlastně vidět určitá spolupráce do budoucna s Amerikou, což je dobře. Ale oni nevím, proč získali z toho pocit, oni chtějí dořešit zdravotnictví, což znamená, že ho chtějí privatizovat. A problém je, co jim třeba vytýkají labornisti a čeho se lidi bojí, že oni to budou, že privatizovat se to bude tak, že nakonec na to dosáhnou třeba, že se to privatizují firmy, které jsou napojené na farmaceutické firmy. A že to budou taky částečně třeba firmy napojené do Ameriky, protože prostě mají pocit, že Donald Trump se snaží až moc jako tlačit na některých věcech na Boujou. I v tom, že by měl spolupracovat s Nigelem Farážem a takhle, jo. Takže, ale on to nemůže udělat, protože on podle mě prostě vyjadřuje, on taky jedná za to, co má jako ve straně, co mu říkají, že jo. To není jenom Boujou, to je spousta lidí, konzervativců. No, je to, donedávna to bylo, kdyby se jednalo, rozumějte, ty lidi nebudou teď volit jenom, oni budou částečně volit Brexit, ale zároveň do toho musí prostě dát, zároveň prostě, kdo by nechtěl dvojnásobnou minimální mzdu, když řada lidí si neuvědomí, že stejně se naopak pak stejně zvedne i ty, že se zvednou i ceny, jo, a nepracovat jeden den a vyhnat milionáře, znárodnit firmy. Na druhou stranu teda ty konzervativci říkají, že nám zprivatizují zdravotnictví, což fakt může znamenat, že se ho ujmou farmaceutický lobby, to nelze vyloučit nikdy. Možný to samozřejmě je. Nevím. Já každopádně věřím ve volnou ekonomiku, volný trh a myslím si, že konzervativci vždycky tohle uhájí. A uhájí ty tradiční hodnoty. Oni a brexitáři jsou pro mě určitě jako volbou, ale musím říct, že já nevím, vůbec si nedokážu říct tuhle chvíli, co se bude dít. Takže budu pozorovat a budu vám říkat. Slibuju, že opravdu další videa už budou jednodušší, kratší než tohle. Ale já nemluvím moc jasně, protože sama jsem vlastně docela zmatená. Asi myslím, že to je na mě znát. Tak jo, mějte se hezky a další video teda trošku dřív, než jsem nechala teď na svůj obličej dlouho čekat. Ano, někteří z vás byli asi rádi, co tak koukám už tam jest. Moji nefanoušci. Tak jo, mějte se hezky, přeju vám krásný den a co na to říct, no, držme si palce. Budeme to všichni potřebovat. My tady budeme to potřebovat v Čechách, Němci, Francouzi, všichni. Já myslím, že všichni svým způsobem budeme potřebovat držet palce. A hlavně klid. Klid, nemít nervy na pochodu. Mějte se hezky. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.